Virtuální prohlídky českých skvostů, poznejte historii a architekturu z pohodlí domova. Dobrý den a vítejte na našem virtuálním putování po České republice. Se společně podíváme na některé z nejznámějších památek. Vše první zastávka je Pražský hrad, který se tyčí nad Vltavou již více než 1000 let. Je to největší hradní komplex na světě. Přesuneme se do Českého Krumlova, města obehnaného řekou Vltavou, známého svým půvabným středověkým centrem a rozsáhlým zámkem. Nyní zamíříme do Kutné Hory, kde se nachází kostel svaté Barbory, jeden z nejvýznamnějších gotických kostelů v České republice. Další úžasné místo je Villa Tugendhat v Brně, mistrovské dílo moderní architektury navržené architektem Miesem van der Rohe. Vydáme se na jih do Lednicko-Valtického areálu, kde najdete největší komplex zahrad v České republice, který je zapsán na seznamu UNESCO. Nenechte si ujít Olomouc, kde hlavní atrakcí je barokní sloup Nejsvětější Trojice, který je také zapsán na seznamu světového dědictví UNESCO. Teď bychom vás rádi představili pár místních expertů, kteří nám povypráví více o historii a významu těchto míst. Děkujeme, že jste se dnes s námi vydali na tuto virtuální cestu. Doufáme, že vás inspirovala k návštěvě České republiky.